1083, pane, jak jsem... Před troma minutami, to jste si pomohl. No a co? No tak dobrý, tak tam nebudete. Nebudeme. Tak ale už je v čudu. Jo, to známe tohle. To. Je v čudu a ještě tam rozebírá katalyzár. Vy máte katalyzár. Aha. Pane Nixon, jaký byl váš oblíbený předmět ještě na škole? Na jaké teraz? No, na jakýkoliv. No, tak jako tak na vysoké, alebo kde? Vy máte vysokou. No, jsem nevěděl. No máme, já mám jako vy... Mám základku. San Francisco, štátní univerzita. Čo prosím? No, fakt San Francisco, krásný. Bakalářský titul v trestnoprávních věcech, v criminal justice. Bakaláře máte, jo. Bachelor degree of criminal justice, přesně tak. Ale tak já mám nějaký předmět, tak ale tak z univerzity to byste asi tomu nerozuměl. No tak zkuste. Tak, no tak já vám povím z ostrodné, čo jiné. No. Dobrá otázka, počkej, co si asi vzpomenu. No to jakoby... Jste studoval zedníka, ne? Vy máte hlavu jak zedník, ale... No tak jakoby ono úplně nemáte studium jako Ameriky nějaké specializované, ale tak můžeme se bavit no, taky, já to vím, no. Může. No, tak... světové technologie. Tak kdybyste měl možnost být na nějakým speciálním. No, tak bych rád študoval světové technologie a prostě světěry. Světelné technologie. Sítě. Jo, sítě. Já myslel světové, jako třeba laserový meč ze Star Wars. Takže byste chtěl být programátor, jo, kdybyste nebyl policajt. No, to není programátor, no, správce sítí není úplně programátor. A co to je? No, někdo, kdo spravuje nějakou síť. Mně říkal někdo, že je to smrt. Jakoby on, jsou potom odvětví, jako ty sítěriny, kde v podstatě automatizujete procesy tím, že programujete jejich funkce v podstatě. Je, co se má dělat, prostě automatizujete to, co by člověk robil, ale se bavím normálně o konfiguraci sítě. Jako máte například, no doma, tak doma, tak to je zložité není, ale když máte o firmách, chcete... Já bydlím v karavanu v Sende, tam úplně síť nemám. Tak to je smutné, ale... To je smutný na hodnosti kapitána, jo. To je hodně smutný. Když moje kancelář je větší, jak můj byt. Byste vy na středný jako rád, jako za předmět. Třeba jsem tam měl rád. Sedle Monreal Skylineu, aktuálně najíždíme na Lotus Freezer v Sandy. No tak hovorte zatím. A na jedna reagujeme. Tak jako z takových těch basic předmětů, jo. Basic? Tak jako nič. No takových basic, jako vy víte co. Tak co jsem fakt jako nenáviděl, byla chemie třeba. Do svého směru a jdeme stále směr Sandy. Jsem věděl, že nikdy za mě bude ten pyrotechnik. Proto jsem nenáviděl chemie. Čo by viete, prečo je dva rozdielné tóny na majaku? Jakoby máme tri, ale chápeme sa. Chyba ďalá YouTube. No máme trénu. No ale ten tretí super jako není zaužívaný a... Co? A prečo máme dva? Ja používam... Prečo? Aby to lépe znělo. Tak to sa ešte v živote nepočul. Fakt? No tak vidíte, tak ja vám to tady počul. Opýtajte sa vám to vysvetlí. Já to nechci asi vysvětlit. Server na to STX, tohle já používám stejně jenom dva. Tak první máte, když někam respondujete, a druhé, když provádíte nějaký úkon, jako 1080. Pojďme over. A dám jedna overtake SUV na Los Santos Freeway. Já jsi 43 vozů. Tak to tak on mi... Tak ale pane Nixon. Pane Nixon vám to najede. Oh, tak dobré. Tak, teď to málem zabudu. Trošku čarodě. Negativní, stáčíme to na západ. Tak teď se to mám do něj naboural, pane. Tak jsme to opět z Camonationu. Ale vám to vůbec nejde, pane. Stáčíme na západ. A těch 8,20% paliva vám k tomu moc nepřidává. Tak kdyby mi tam nehodil prostě místných, tak bychom ho dobehli, že jo? No, bych ho spíš dělal, než dobehlo. Ale... Jednalo se o světle modrý Nissan Skyline. Já nemluvím celou dobu, pardon. Ale mluvil jsem. A to, že pardon. Se nehlásil jako secondary unit, to jako... Já jsem hlásil i overtake. No, tak overtake ale ano, prostě... ale secondary, když jsme byli secondary, on byl před námi. My jsme nebyli secondary, první byla motorka, druhá Alamo, no, tak neskoušel. No ne, motorku, ta no, motorka skočila za nás už na dělnici. Jedno negativní. Ne, ne, však jenhle na náměstí, mám důkaz, pane Nixon. Tak to se střelilo někde? Adam 1, 10-8. Jdeme na tu střelbu. Adam 1, Ragman, Last 10-13-3. To už je dvě minuty, pane Nixon, tam už nikdo nebude. Já to cítím na nějaké netbalové určitě strané zbraně na pláži zrovna. Máte rád pláž? Mám rád pláž. Mě štve, že tady není žádný jídlo na té pláži. Jak však koreto to máte hned vedla? No, tak to se nemůžu vzít k pláži. Bez tak chodíte na pláž v Boratkách. Mám ty Borosarevě, 10.23, 10.13. Úplně jasný. Jojo. Já chodím na nuda pláž, pane Jackson. Tam pozvíte koprty. To je dobré, já mám, pane Jackson.
radši. Tak nebudeme reagovat asi desiatě. Reagujeme, pane Xem. Nereagujeme, však tam jdu 3-1. Adam 1, reagujeme, je blbost. No však to je blbost, no. Adam 1, 10-8. Pane Xem, proč stojíte tak dlouho na té stopce? Já vím, že je tady provoz jako blázen, jo. To je jako žádná. Ale musíte tady stát tak na červený. Pozitivní po levé straně míme úkrov. Union 1, respawn klasa se při nás. Řadu, momentálně osoba jede přes trávník. Je přes trávník, pane Xem. Ničí vám vaše krásné město. Tak teď jsem tam byl, to bylo docela zlý. Komu? Motorkarovi, ne? No, tomu SUAčku. Kanty, kde se stáčíme se směrem na, jakoby. Na Sandy do těch bohatých uliček. Vinewood. Vinewood. Tak ho uvidě, tak on jde přes opačný svero, tak dík. Vozidlo vzal. Tak teď jste to trošičku pokazil. Ramuje kolegu. Ramuje kolegu. Se nezastavil. No tak to je. To je machra. Kde ho mají? Nevystřelil to někdo. Tak proč ho vyšlo s tým motem? Tom 7, 10, 8. Dobrá práce. Co se stalo? Co se stalo? On mě napad, dostal zbraní po držce. Je, šikulka. Pane Šelbe, vy jste se vyhnul té otázce. Jaký? Vy jste, jo. Počkejte mi. Tak, mějte se krásně, na shledanou. Já vůbec nevím, o čem mluvíte, pane kolego. Kolegové byli zkušenější. Tak. Pane... mám otázku. No už nevím jakou, ale jste mi úplně zmátl. Jste mi úplně zmátl, pane Nixon. Jo, jak řeknete zaměstnanec z pošty? Tár. Prosím. Poštár. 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 Tak já nazývám třeba polštář, ale to... Ale poštár a poštár jsou dvě rozdělené věci. No ono, jakoby, je poštár a je potom bankuš, lenže poštár je jako... Ten člověk, co pracuje v poště a poštár může být vankuš, ale v náreči určitom. Máme tady 1080 černého z Raptoru z Las 1013, momentálně míjíme věznici, jedeme směr město, Senora Freeway. Máme jedna reaguje. Jdeme roadlo, pane Nixon, no, dostaneme vyznamenání, pojďme na to. Ano, oproti... do... tak... Jo, ne, ale uděláme se spajkama, ne? Pane Nixon, vy vůbec nepřemýšlíte o to ani. No ale já musím natankovat najskoro, lebo... No ale tak... Odtěl se nepohneme, čo já to nechám? Nemusíte, pane Nixon, tankovat! No dobré, tak potom budete ale tlačit... Ježí do offroadu, běžte natankovat, je to zbytečný. No takhle těžko budete tankovat, pane Nixon. No, Pepa mi natankuje. Cs, jste línej. To mi Brook dokázal, to chápejte, prostě jsem ale změnit čo... To je nesedla na Raptal, to je 7 takových bráčků Starline ulice. Protože si to nechal i umej. Lebo on to neumývá. 1043 vozidlo, jedno jsou černý Ford Raptor 150. Cože? No, neponouka takéto služby. Škoda. Nechtěl byste to? Nechtěl byste pracovat? Já přemýšlím, že ukončím jakoby svou kariéru u LSSD. A budu dělat takovou, kdybyste chtěl, tak nabírám. A budu dělat takovou tu... chlapskou automečku. Víte, ne, jakou, jak? Prostě tam jsou v těch plavkách a umývají ty auta. Tak kdybyste měl zájem, pane Nixon. Moje polovička si druhé nepačil. To nevadí, tak může taky jít. Tak to už by ale nebyla chlapska, že? O tom pochybujem. Čo, prosím? Jo, ne, na 10, co? Definitivní 10, 0, 2, já teraz jako jsem správničkou. 78, responding class 10, správničkou? Kolik je? Kámy se nám na kámy, 6 příjem. Tam ty 6 příjem. Kam si znám 40 na 2. Počkej, dobrá otázka. Pozitivní. Kam ty 12 mám vizuál na jednu BMW S1000 motorku. Kam ty 6 check-in. Kam si znám na kam ty 6 příjem. Kam ty 6 příjem. Kam ty znám na pan Vyhorálek si zase žádá supervizora. Zahorálek, pardon, Zahorálek si žádá supervizora. Nyní jsme ve věznici. Proč? Kam ty znám důvod je, mi neřekl. Otočte to, ať jde do věznice. Kotře. Šupanek Xen, utíká tam vězeň. Do věznice! Utíká vězeň? Do věznice! To je úplně na druhou stranu. Mám ty 6 standby, 10.7. Kde utíká vězeň? Však nic nikdo nehlasil. Teď mi to oznámil na vysílačku, ale šupanek Xen! Hlásil jsem to na jedničku, že tu já už jsem to hlásil. Nehlásil jsi to na jedničku. Adam 1, 10.7, věznice, jako 3. Šupanek Xen, zvládneme verbou. Tak dobré, tak já odbočím to na kopec a poletíme tam, čo vy na to? Brrrr.
Já nechci nikam letit a už jsem lítal dost. A few moments later. Dobrý den. Rychle, pane Exxon. Počkejte, někdo mi volá. Slyším. Franko, IMS, Drake, naše oba. Jenom no, volám, slyším. Jak jste volali toho psychologa k tomu tomu, k tomu pánovi. No. Tak jestli bys toho pak dovezli ty věci, až to. Jo, tak ať se staví na Vespučce a vyčká na Vespuči. Jo. Recepce. Okay, okay. Jo, já tam za chvíli pojedu. Dobrý, tak jo, díky moc. Jo, mějte se na skvěle. Tak, chytil jste ho? Koho? Já nevím, vím pojedu. To vězně. Kde utěká mi, povedzte. A jak vyzerá, jako já mám teda mezi vězněmi všetky. Dobrý den. A tady, dobrý den. Tak co, proč si volil super vězera? Já nevím, šiprej chlám a chci něco ještě vyřešit, nevím. Tak to. Pane Šelby? No, dobrý den. Já bych se s vám potřeboval jakoby pokec a jakoby osvobodně, jestli mi rozumíte. Tak pojďte sem. Pojďte hodně taky, vy vypadáte jako sympaťák. Tak. No. Tak, v momentální chvíli mi váš podřízený sdělil, že mě chce dát do věznice, jo? Tak, mohl bych se zeptat taky jakoby postup při řešení jakoby v CPZ? Při řešení CPZ? No jasně, no, jakoby taková ta klasika, že? Jakože přiznání, pak napsání do MDTčka a pak je taková jedna jakoby věc. Dohoda o vině trestu. Paráda, tak na to se totálně úplně vypadl a chtěl mě rovno dát do vězení, jo? Počkej, takže on se vás zeptal? Abyste souhlasil no, s tím. On se mě zeptal a já jsem souhlasil s tím, co napsal do toho MDTčka. No, dobře, ale kde má tu dohodu ve vině trestu? No tak tím, že se vás zeptal, abyste souhlasil, no tak jste... Správně by to mělo být podepsat, o tom každý, ale jakoby tím, že on má důkaz, že byste s tím přímo souhlasil, tak to se dá taky použít. Ano, to je zložitější než to zjet, aby se to super jako... No. Jako, jo, tím, že on má důkaz, jakoby, že byste souhlasil. Takže to podpisujete tu vo věznici, de facto. To kompletně jiný situace, jakoby. No, to nevadí. No, ale tak jestli jste s tím souhlasil, tak je to jedno, ne? Asi. Čím? Ještě jednou? Tak jestli jste s tím souhlasil, tak je to asi tak jedno. Tak dobře, ale včera vaše podřízení myslivečkové na paletu by to nechali podepsat. Jo, tak to je na každém, jako někdo to chce papírově, někdo to potřebuje jenom internetu. A jsem celkem trošku rozdurněn, že už jakoby dvakrát jsem byl řešený myslivečkama a ani jednou mi nedělali fotku. Já bych chtěl fotku a hned tečku. No tak tam jí tam třeba máte, jak se jmenujete? No nemám, protože by to se mnou nikdo to fotku nedělal, že? No jak se jmenujete? Štefan Zahorálek. Počkejte mi tady, pane, jak jsem prosím s ním. Kolego, z jakého důvodu jste, slyšíte mě? Ano. Dvě otázky, z jakého důvodu jste nenechal podepsat dohodu o vině trestů? Druhá, proč jste neudělal mugshot? Tak o vině trestu jsem se osobu ptal, jestli s tím souhlasí a měl jsem bodycam, takže to no, je tam záznam. To jsem vám nějak uhájil, ale spíše by se to mělo podepisovat. To pardon. No a mugshot? Mugshot, já jsem doufal, že to udělal kolega, který ho převezl. Asi předpokládám, že neudělal. Doufal, vy jste na to nekoukal ne, se, nebo já ne. Zapomněl, se podívat, co mluvám. A jo, to vidím, to je, že tam není. No. Tam je foťák, takže ho vyfotíte tady a uděláte mu mugshot tady. Dobře. Tak jak má být. Naposledy. Tak je to vyřešený, mugshot s váma udělal, bohužel stala se chyba, že ho s váma nikdo neudělal. Jo. Takže tak. Takže vlastně prakticky to už jsou vlastně jakoby dvě chyby ze strany vašeho zaměstnance, že? No, jako chyby, záleží no, jak to pojmete. No spíš jako takovej bordel v tom, jakoby jak to funguje nebo nefunguje. Asi no, dobře, no. Pohodě. Takže teda jde udělat tu fotku nebo co? Jo, udělám. Paráda. Tak jo. Tak se mějte. Naschle. Naschle. Kolega? Ano. Máte u mě vykřičník, ještě něco po... Tam máte rovnou dva strajky. Pardon, to nestane. Neumluvajte se. Mějte se. Naschle. Jemu se omluvte. Šel by od kedy se taky to drsnej. Drsnej doslova. Ne, bylo drsný. Já jsem hodnej, já jsem takový pohodář. Doslova asi, doslova. Tak co, tak on dvě věci a co, já ho mohu nechat. Ještě já dostanu zeba. Já hovorím, že jako, dávě než jste se asi s nimi věci sranu. Pane Exxon, připadáte si cool, když máte ten velký obušek. Se něco kompenzujete, že? Prostě, na nic, já volám boxerovi. Ne, nevolejte mu, nebuďte takový. To mi to nusné. Když má na srdce, tak vám ho narven do ten obušek. Wow! To jsi jako první cestou. Se většinou se chodí na večeři, ale tak, jestli chcete začít takhle. Však jste říkal, že máte právničku. Tak ale kde mám obušek? Tak co dělá, pane, já doufám, že nejste takový, že byste jí podvedl. Tak mi tady přestaňte balet, prosím, na patrole. Přestaňte mě tady, no doslova, ale. Já jdem za velkou. Takže počkejte. Já vám to vybavím. Jo, nezdvíhat tak nič, já že vám vybavím rande. Škoda. Tady už není boxer, tak co děláte? Postaral jste se. Já jsem se ale není tady. Proč jste to kontroloval, když jste se nepo... Já jsem chtěl volat, že mě balíte, že potřebuji pomoc. Ale není tady, jasne, tak jasne. Nic, nevadí. Třeba příště. Jdeme na Vespučku, jo. Jo. No určitě, je tam panek. Byl tam. Vy máte panek, nebyl tam panek. V
Fakt? Aha, tak jsem špatně viděl. Hell, víte, co to znamená v rumunštině? A co to znamená v rumunštině? Hell? No, hell. V rumunštině, já nevím. V rumunštině. Nevím. No, a pak, že to víte, tak co děláte? A já jsem povedal, že nevím. Ale poprvé jste řekl, že víte. No, vím, co to znamená. No co? Prostě... jste usnul za volantem. No, to je vtipné. Vy jste vtip. Neusnul jste právě za volantem. A víte to, jste podělat si normálně vtip komedia. Je takhle. Mhm. Pane, jsem, kolik máte hvězdiček? Dva? No čtyři. Chyba, čtyři. Čtyři, na každém límečku dvě. Jako, ale pojď, do čtyřech se naučíte počítat později. No, jako... Máme, že máte tu vysokou školu, že? Moja hodnost jako taká, jako můžeme se pýtat na hvězdičky na badge numbery, že jo? No badge numbery, podstatě jako na badge, já to mám dvě, že jo? Musíte specifikovat. Tým pádem mám 6. Já jsem se ptal, kolik máte hvězdiček. No tak tým pádem mám 6. Jo, takže budete flexit. No, takže mám 6 hvězdiček. No. Takže zase se povyšujete na tenhle seznam. No ne, prosím, mám 6 hvězdiček. No, takže vy chcete zase rozpoutat válku. Vy máte kvůli, že mám 4. Chtěl by to pana Benninga zpátky. A vy máte, nechybí vám, nechybí vám pan Benning. Mně to úplně chybí třeba. Ale bys chtěl, prostě nechal se ním totálně na to. Mě to bavilo úplně. To je super, že vás také to bavilo, jako by tam nalazili. Hrozně mě to bavilo. A kde byl ten panek? No, na recepci. Panek jsem. No. Vy voláte z Taseru, z vysílačky, nebo proč vám to vede do Taseru? Mi vede do Taseru, však tam mám vysílačky. Jste slepý? Mně to ide za tým Taserom, a, alebo teda pred tým a do vysílačky. No spíš před tím. No a do vysílačky. To se špatně, jakoby to na, mě, na ten Taser šáže. Jde to do vysílačky. No ale těsně vám to jde do vysílačky. No ale jde mi to do vysílačky. Za to mě? Podívejte se, jak mě to krásně pasuje. Vám to jde těž do Taseru. Přesně do vysílačky. Vám to jde těž do Taseru. Přesně do Taseru. Přesně do Taseru. Ale pomocí Taseru, víte? Prosím. Pozrite se, jaké portréty tu máme. Tožto. Pozrite, co tam je za pešáka. Je, to jsou nový trainings, ne? Jo, ne, to jste vypadnul. Jsme se z toho poznal, prosím. Tak, jednička. Teda trojka. Ne, kosa. Dobrý den. My tam jim počkat, no, takže. Chtěl by, tu ho máte. Mhm, já vím. Kam jdete? Jsem najíst, tam mám hlad. Máte šťastě, že jste volal se kdy normálně. Chcete něco k jídlu? Já bych som na vás kričal, keby mi to dospravíte, jak moje opice predci k tomu. Já nejsem oficer. No však preto hovorím, máte šťastě, že si volal hlady. Takhle. Já dostanu se od pana párkrát, takže. S tomu... Wow. No nemám to hloubě. Jdeme teda do bušek. Ice cafe, latečko, miluju to úplně. Yes. No dneska je tady narváno. Další prosím. Dobrý den, dobrý den. Tak vás poprosím tady ke kolegovi po mé levici. Po mé levici. Tak, já. A já jsem potřeboval zobrať věci, pan kolega. Jak jako nemáte? A kto ich teda má? Aha, ok, aj. Váš kolega mi podal, že vraj máte vy. Ale on je má, bohuši, však jsou tady dole, jenom mu je předej. A, no, ano, takže vraj ich máte vy. Aha, no, ďakujem. Ďakujem. A... Ďakujem. No nic, pane Nixon, naše práce tady asi nic tady nemáme, takže můžeme jít. Ještě by si mohli podat vaši kolegovi. No tak pojďme. Tak mi dáme. Na skle. Se mějte, příjemný řešení tady s kolegou. Je kartu mají EMS. Minus 3. Čo minus 1 myslíte? No a proto jsem říkal minus 3. No, minus 1. No a proto minus 3. Jde mi vaše myšlenkové pochody. No tak když se řekne minus 3, tak se automaticky myslí minus 1. Když se řekne minus 1, tak se také myslí minus 1. Tak vy jste nenormální, normálně. Aha, vy mě budete urážet. No tak to pověte Parkerovi, no člověk, a víte, čo vám pově? Ne, v klidu. Víte, čo vám pově? Co mi řekne, degrad. Degrad je cesta. Ta ne, já nemůžu ani degrad dostat, mě chce vyhodit. A mě už nechce ani degradovat. Tak já jsem řekl, že si vezmu degrad a on že mě vyhodí. Proč by si bral degrad? Proč by vás vyhazoval? Zase robíte prosím ono. Neho, nerobím. Mám tady na starosti akramku. To s pánem bohu. Pánem bohu. Aby jsem se někdy přišel pozřet na to, jak vyrobit training officera. Ježiš. Jak ho dělám? No. Já jsem ještě žádný training officera nedělal. Vy jo? Šel bych. No. To myslím tě vážně. Proto se vás sám byste ho dělal někdy. Já ne, to nič. Prosím. Že jak vy jste training officer, já to... Já nejsem training officer. Co budete robit potom jako dva kadenka, nebo jako... Já jsem instruktor. To je čo pro... A training officer je čo, prosím vás? Co je co? Je training... Training co? Officer. Jak je učím? No. A co je učím třeba? Já nevím, to máte vyvedět, že jich učíte.
Jo, takhle. No, já budem teraz training officer, alebo jako teoreticky, já budem robit jeden výcvik, no, speciálně, to jsem zvědavý. Pane, jak se na mě přijou ty kartáče, trochu divný. Jak, jako divný. Divný, jako my přijdeme, že to točí a normálně jako... Přijde mi úplně. Já vás, já nechápem, však jsou v pohodě. Co nechápete? Však jdu normálně ty kartáče, čo je na nich divné? Jo, ty jde úplně normálně. Však, já nevím, jako, čo vidíte? Nebo já nechápem. Jo, kdyby byl třeba v Minecraftu, tak to pochopím, že jsou normální. Ale jak já nechápem, jako, čo máte s nimi kartáčmi, však já si normálně, vyzerají normálně. Jděte na Vespuči, prosím. Teraz jsme odtěl přišli. No, tak tam je. Čo na Vespuči? Je tam další suspekt. No až je pošta, si děláte p***, ne. Do p***. Brian. Okay. Ty jsi pošta. Vy jste poštáry? No. To je česká p***. Máme pauzu, tak jemblíme, víte chlapi. Máte pauzu bez dveří, jo. No tak. Kde dveře? Jsou malé věci. No tak. Tam nemáte moc balíků zádu. Tak jako víte, ono to jsou jako, když se na to podíváte, ono to jsou jenom dopisy, tak ono tak se nezabírá, my to máme nastrkané beně pod sedačkou. Jo, takhle. Máme jenom 11 dopisů jako to. Mm-hmm. A teďka gamblíme, víte chlapi. No, tak s tím to se napojdete na podzemnou komunikaci. Ne, však proto stojíme. To snad ale víte. Jo, to je úplně jasné. Cože stojí? A vás je tady nějak moc těch policajtů, ne, v tomto městě? No, asi tady. Tolik akorát. Řídíte nebo řídíte, pane Xen? Nám zakazujete věc s urvanýma dveřma, jo? Mm. Ale to je jako na schvál, šefe. Stav trip, co si ho čipujte na jeme za nás. Čeho komunikujeme, omlouvám se. Ale já vám nebudem teda osobně čipovat, co? Pane, nech se nešel bych zase zítra třeba na patrolu. Se zítra. Tak se mějte krásně, pane Xen. Zase někoho zase budete nabalovat, vy mi pověděte, že vy jste išel zajtra, ani mi nenapíšete. Tak vy jste mě dneska nabaloval, no to chci jen jako. Armin na... Tak nic, mějte se. Ne, neměl, já jsem chtěl jít pát. Na stejdu se domačilovat.